Petr Ludvík, český podnikatel a spisovatel, který si už před 12 lety založil svou firmu GrowJob. Do povědomí veřejnosti se dostal zejména díky své knížce Konec prokrastinace, která se stala knižním bestsellerem. Jaký význam má podle Petra firemní kultura? A kde on sám se sebe vzdělává? Podívejte se na rozhovor Talks by Grow with Google a dozvíte se to právě teď. Ahoj Petře, ahoj. Díky, že jsi přijal pozvání. Ahoj, ahoj. A já tady na tebe mám pár zapeklitých otázek a vlastně chtěla bych se s tebou pobavit hlavně o tvém podnikání, o tvé firmě, aby se sdílel svůj příběh tady se mnou a s divákama. Asi první se tě zeptám, kdy jsi vlastně založil svoji firmu, která teďka se jmenuje GrowJob. Já to firmu mám už 12 let, což je docela dlouhá doba. A já jsem ji založil ještě, když jsem studoval v Brně. A vlastně bylo to jako v době, kdy, já nevím, kolem 20 třeba. Takže ty začátky byly docela dobrodružný a je pro mě takovým malým překvapením, že jsme tu firmu jako těch 12 let, že neskrachovala, že dneska máme 35 lidí, pobočky po světě a nějakým způsobem to funguje, což já furt tomu nevěřím ještě. A měl jsi hnedka na začátku stejnou vizi pro to tvé podnikání, jako máš teď? Co byla vlastně teda úplně v začátcích ta vize? To je zajímavý dotaz. Když se nad tím úplně zamyslím, tak na začátku my jsme začínali v technologiích. De facto IT firma, dělali jsme vývoj softwaru na zakázku, dělali jsme webové stránky. Pak jsme začali dělat marketing, takže loga, nějaký corporate identity, redesigny a tak dále. A vlastně čím dál tím jsme si uvědomovali, že to, co ty firmy potřebují, není tolik vlastně nový web nebo nějaký nový software, ale spíš potřebují změnit mentalitu. A já plus moji kolegové všichni měli nějaké postupně zkušenosti ze zahraničí, protože jsme různě jezdili po světě. A přišlo nám, že ty zahraniční firmy to dělali prostě na trošku jiný úrovni než třeba ty český. Tak jsme si řekli, že budeme dělat consulting, že budeme učit a vzdělávat firmy a dělat vlastně to, co děláme teď. Takže v jednu chvíli jsme tu firmu přejmenovali teďka na GrowJob Institute a vlastně tím jsme se dostali k těm tématům prokrastinace, protože většina firm jsme zjistili, že nemají problém tolik tak o tom, že by nevědělo, co dělat, ale prostě to nedělají. A bylo to těžký prodat vlastně tuhle službu teda, protože to, co jste dělali se předtím, tak bylo víc hmatatelný a už asi známý pro ty firmy, ale teďka najednou se rozhodl jít do toho konzultantského biznisu a najednou něco takového prodávat, tak jaký byly ty začátky? To je pro mě velký otazník, vlastně, kde byl ten přerod, jakože ono to nebylo, jakože ze dne na den bychom začali dělat úplně něco jiného, ale prostě pro ty naše klienty, které jsme dodávali nějaké řešení, tak jsme postupně rozšiřovali to, že jsme více, než bychom jim vyvinuli software, tak jsme se s nimi o tom bavili. Takže byl to takový plynulý přechod k tomu konzultingu. A samozřejmě já vždycky říkám, že když už má člověk odkonzultovaných třeba 50 firm, no tak tý 50. první dokáže nabídnout prostě nějaký nadhled, který třeba ta firma sama nemá, protože žije v nějakých zajetých stereotypech. Takže mě začalo vlastně bavit, jakoby sdílet nějaký best practices mezi těma firmama, které de facto všechny řešily podobné věci, ale neměli si tak s kým o tom promluvit. A bylo to tedy nejdřív na základě one-to-one meetingu a potom si školil i ten svůj tým, aby vlastně chodili do těch firm nebo už si dělal školení pro více lidí? Mě vždycky bavilo jako řešit ten high level, takže jsem si většinou vzal majitele nebo ředitel té firmy a řešil tam to s ním. A částečně jsem s ním řešil nějaký jeho osobní rozvoj, aby třeba, já nevím, začal víc běhat nebo aby nějakým způsobem si předělal svoji osobní vizi, proč vůbec to dělá, ten biznis. A pak samozřejmě jsme se dostali k tématům firemní kultury. Takže moje hlavní téma, který furt teďka prolíná skoro každou zakázku, kterou dělám, je leadership. Aha. Jo, prostě pomáhat těm majitelům a ředitelům firem, aby prostě vytvářeli podmínky, kde ty lidi ta práce naplňuje, kde mají dobrý vztahy a zároveň dosahují nějakých výkonů, protože zase nemůže to být úplně totální punk. Kde jsi čerpal teda inspiraci, ty jsi říkal v zahraničí, tak jako už od nějakých konkrétních firem nebo z nějakých publikací? Já myslím, že to je kombinace. Já jsem měl možnost přes organizaci Routery asi 8x vycestovat na stáže do Německa, do Holandska, do Dánska a vlastně vždycky se podívat pod pokličku těch firem, jak to dělají. A to byly vždycky, jsem se vrátil s spoustu zajímavých věcí a viděl jsem ten ohromnou, nebo tu propast mezi tím, jak to třeba ty dánské firmy dělají, kde vlastně mají tu firemní kulturu úplně hodně let napředu před náma a jak to dělají ty české firmy. A říkal jsem, že spoustu těch myšlenek se dá tady aplikovat do toho lokálního prostředí. A my jsme tím začínali třeba téma firmní kultury jsme začínali někdy před 7-8 rokama. A teprve teďka, to, co my jsme před těma 7-8 rokama dělali, tak teprve teďka je vlastně takový boom firmní kultury. Takže dneska většina poptávek, co máme, jsou vlastně věci, které už děláme prostě docela relativně dlouho.
většina firm to dneska řeší, jako zlepšování firmní kultury. Takže kdybych to vrátila trošku i k těm startupům, tak i kdyby k tobě přišel startupista, tak bys mu hnedka doporučil, hnedka od začátku pracuji na firmní kultuře? Jo, je to první, nebo z těch prvních věcí, které by si měli lidi, jako když si zakládají třeba firmu, tak brát v potaz? Jo, my jsme za tu dobu spolupracovali jak s těma úspěšnýma startupama, jako Webnote, Kiwi, Social Bakers a tak dále, tak s těma úplně začínajícíma a vlastně od začátku jsme pomáhali nastavovat právě tu kulturu jako takovou. Takže za mě ty pravidla jsou de facto skoro stejný. I pokud člověk má malý tým nebo velký, tak je důležitý věnovat se lidem, vytvářet ten prostředí, kde se cítí dobře, kde nějakým způsobem mají nějakou autonomii, ale zároveň, kde jsou nastaveny i nějaký pravidla. Jako najít rovnováhu mezi pravidlama a autonomií si myslím, že je docela jako velká výzva ve všech, jak v korporacích, tak ve startupech. Zeptám se, jestli se i celoživotně vzděláváš, nebo vlastně ty jsi vystudoval dvě vysoké školy, pokud se nepletu, tak jestli to byl konec, nebo spíš teďka cítíš, že se musíš vzdělávat i o to víc? Rozhodně se vzdělávám víc, než když jsem byl na těch paralelně dvou vysokých školách. Tím pádem si myslím, že dneska víc než kdy jindy je vzdělávání to nejpodstatnější. Vytváří konkurenční výhodu, takže a naštěstí žijeme v době, kdy vlastně spoustu těch zdrojů je dostupných bezplatně online, že člověk si může tamhle z Harvardu, ze Stanfordu koukat na přednášky, sledovat přednášky nejlepších marketérů prostě na světě a z pohodlí domova. Takže tohle je super a rozhodně vzdělávání si myslím, že vytváří tu konkurenceschopnost. A je dobrý se najít nějakou svoji úzkou niku, nějakou svoji oblast, ve které člověk je expert. Nesnažit se vědět všechno a prostě říct si OK, tak moje doména bude tady ta a v ní jdu do hloubky. Takže to si myslím, že je jedna z těch nejdůležitějších věcí. A člověk dělá, co dělá. Jako myslím si, že těžko najít dneska někoho úspěšného, kdo by se nevzdělával. A cítíš, že třeba právě nástupem té digitální sféry ekonomiky, tak je to snazší a právě i dostupnější? No, na jednu stranu je to snazší, to vzdělávání. Na druhou stranu lidi to víc prokrastinují, protože mají daleko víc těch věcí, které od toho odvádějí. Takže ve chvíli, kdy máme social media, máme prostě YouTube, máme prostě spoustu zdrojů, tak je daleko jednodušší místo toho vzdělávacího videa si pustit nějaký seriál. Ale když člověk má trošku disciplíny, tak o výsledku mě někdy ty přednáškové videa baví víc než ten seriál. Takže já místo seriálu, místo Simpsonovy, který jsem si pouštěl za studií, tak si pustím přednášku tamhle od někoho. A když ten přednášející je dobrý, tak mě to baví víc jak ty Simpsonovy. Takže ti pomohly, dejme tomu, nějaké digitální technologie v rozvoji tvého podnikání? Nejvíc. Jako my jsme normálně digitální startup, kdybych to měl říct. Prostě jedeme, prodáváme produkty online, jedeme veškerý prostě způsoby marketingu, takže já si myslím, že dneska, ať dělá firma, co dělá, tak musí fungovat jakoby marketingově, salesově, mít dobrý brand a dělat prostě digitální, vlastně fungovat online. Jako. Takže my jsme normální standardní firma tady v tom. Standardní, tak to je hezký řečeno. Nebo doufám, že standardní, protože já si fakt nedovedu představit firmu, která by byla nebo chtěla být konkurenceschopná a nepoužívala digitální technologie. Super, děkuju. A ještě se tam, proč startup a ne korporace, když ses rozhodoval, že založíš vlastně podnikání, tak jsi si nechtěl načerpat. Jo, to je hezký dotaz. Já jsem minule v jednom videu se k tomuhle vyjadřoval, napsal tam nějaký člověk z korporace, že říká, ale teď korporace můžou být taky super. Tím pádem já bych to vůbec nerozděloval, jestli startupy a korporace, protože upřímně některé korporace jsou daleko víc, mají daleko lepší kulturu než nějaký startup a naopak. Tím pádem pro mě ten výběr je takový, že já jsem vždycky chtěl dělat s lidma, s kterými mě to bude bavit dělat. A dovedu si představit, že kdyby nějaká korporace mě takovou jako prostředí vytvořila, že bych tam dělal na zajímavých projektech s zajímavýma lidma, tak bych vůbec nepřemýšlel, jestli to je startup nebo korporace. Takže si myslím, že de facto ty startupy by se měly vzít to dobrý z korporací, vys typu nějaký systém, řád, aby nebyly tak punkový. A ty korporace zase by se měly od těch startupů učit nějakou svobodnou firmní kulturu. A to nejenom to, že koupíte lidem fotbálky, ale je to i o tom prostě, že člověk dá lidem víc důvěry. A znám korporace i tady z českého prostředí, který to umějí dělat dobře a de facto mají daleko lepší podmínky než právě kde jaký startup pro tu seberealizaci. Že lidi tam dostanou svoje projekty, dostanou na to budget, můžou se seberealizovat až na půdu. Ale a když teda mluvíme i o tom startupovém prostředí, tak myslíš si, že když někdo začíná podnikat, tak je důležitý nějaký podnikatelský mindset. Takže není to třeba to podnikání pro každého, měl by v sobě mít. No, to je, já nad tím hodně přemýšlím, jo, protože my se snažíme jakoby podporovat nějaký
entrepreneurship, jakože intrapodnikatelství česky, aby i naši lidi vlastně si za nějakou část firmy vzali odpovědnost a rozvíjeli ji. Mm-hmm. Že takhle jsme třeba oddělili ten nadační fond, že vlastně ho řídí kolegyně a vlastně je to skoro jako její biznis, že my už ji do toho skoro vůbec nezasahujeme. A je otázka, jestli každý vlastně by měl takhle si najít něco svýho, nebo někdo de facto mu vyhovuje to dostávat dobrý zadání a mít nad sebou nějakého lídra, který mu tu cestu ukazuje. Já si myslím, že to je ještě otázka úplně nezodpovězená. Myslím si, že by to člověk měl zkusit. Rozhodně fakt si vážím všech lidí, kteří začnou podnikat, kteří to zkusej. A na druhou stranu občas je dobrý se taky smířit s tím, že člověk může mít velmi dobrou práci a být v pozici zaměstnance a i to je cesta. Jo. Takže já za sebe jsem si vybral tu cestu podnikání. Mě to baví, ale je to prostě těžší a v něčem je to prostě vyžaduje to určitou jako jinou mentalitu. Třeba vys to, že člověk občas musí riskovat a občas musí vsadit. Krásně to vidět, člověk přečte životopis Elona Muska, tak kolikrát on prostě vzal všechny ty peníze, které vydělal a do něčeho je jako vrazil. Jo, a někdy až úplně nadřeně, že mu to málem zkrachovalo, ale prostě šel takže do toho. Takže ta hlavní dovednost toho podnikatele si myslíš je jaká, aby ten biznis šlapal nebo aby se do toho vůbec. Já řeknu tři. No, tak řekni tři. Myslím si, že je to o té vizi. Strašně moc. A teď nemyslím jako nějakou vzletnou jako vizi, ale je to o tom jako reálně chtít něco zlepšit. A dělat to z nějaký, fakt jako chtít dělat něco zajímavého a mít to za sebe. Já znám spoustu podnikatelů, který šlo podnikat kvůli penězům, aby si vydělal víc peněz a vlastně furt narážejí na to, že nedokážou ty svý zaměstnance tak dobře namotivovat jako ty vizionáři, kteří prostě řeknou těm svým lidem, hele, teď tady jdeme měnit prostě, já nevím, trh taxíků, tak pojďme do toho. Takže vizionářství je základ. Pak druhá věc je ta odvaha a ta trošku jako bejt crazy, jakože trošku blázen, prostě jako ty podnikatele zase, který znám a s kterými se jako kamarádím v Česku, tak všichni to jsou, to je jak zoo, to je prostě jeden vedle druhýho jako nejsou úplně normální lidi, no, přiznejme si, takže člověk musí být trošku crazy, trošku blázen, trošku out of the box, trošku takový deviant v něčem. Jo, prostě deviant. Podnikatel musí být trošku deviant. A ta třetí věc je právě, abych to vyvážil, to devianství, systematičnost a pečlivost. Takže já si sám sobě vždycky jsem si přál, abych byl systematický pankáč. Abych byl pankáč v tom, že dokážu vymýšlet out of the box, inovovat, vymýšlet nové věci, ale zároveň systematický, že pečlivě si to tamhle dám někde do tabulky a že mě někde neučíkají peníze. A to jde, koubit teda tyhle věci, jo? Myslím, že to je jediná cesta. Myslím si, že to je jediná cesta, ano. Myslím si, že právě na pomezí odlišných věcí, to pro mě byl třeba i Leonardo da Vinci, že byl systematický pankáč. Že on prostě pracoval ve spoustě oborech a zároveň velmi pečlivě. Takže někdy se tomu říká T-shaped. To člověk, který je multioborový, ale zároveň umí zabrat v jednom oboru. Proto T jako T-čko T-shaped. A pro mě to je vlastně to, co sleduju, že ty lidi, kteří dokázali velké věci, tak jsou všichni T-shaped. Že jsou mezioboroví, že třeba hráli na hudební nástroje, chodí na improvizační divadlo, programujou a do toho umějí prostě zabrat a zavřít se a 12 hodin mít fokus jenom na jednu věc. A to byl Jobs, byl to Musk. Všichni ty zajímaví podnikatelé byli prostě systematický pankáči. Jobs chodil bosej, koupal si nohy v záchodě a postavil Apple. Takže tak. Musk taky. Tady hodně si jmenuješ Musk, zapálí jointa v přímém přednosu, že? Tak je úplně jako... Kdo je tvůj vzor teda? Já jsem nikdy vzory moc neměl. Ani jako spíš takový set lidí, který spíš pro mě byly nějaký morální autority. Určitě, když si člověk přečte životopis Václavu Havlovi od pana Žantovského, tak myslím si, že tím, že jsme Češi, tak bychom všichni měli Havla brát jako určitě jako morální vzor pro nás všechny. Takže pro mě určitě Havel. A z té biznisové sféry, to, co jsem říkal, no, Musk, Jobs, ale to je taková klasika. No. A ještě je dobrý životopis Churchilla. Churchill taky jako velká osobnost, která opakovaně dokázal po nějakém failu, když to řeknu startupovou mluvou po failu, jsme udělali restart a znova se. Takže Churchill taky velká inspirace. A co je tvůj talent? Co ti pomohlo vlastně rozjet to podnikání? Ono se to hrozně špatně tohle definuje, aby to neznělo jako namyšleně. No, jakože říct, v čem je člověk dobrý, v Česku se to moc nenosí. Že? V Česku se ptáš, v čem jsi dobrá, ale v ničem. Takže v Česku mluvit o svém talentu je hodně nepřirozený, ale no vím, že třeba Americe, právě v Americe už to trénuju, takže já si můžu říct už, co chci, protože tady už stejně jako ne.
Já jsem vždycky si myslel, a doufám, že to tak je, že ten můj hlavní talent je ve schopnosti zjednodušovat. Celá moje knížka obsahuje nějaký jednoduchý obrázky, který si člověk prohlídne nebo přečte si tu knížku, tak pochopí, jak ty věci fungují. Takže zjednodušovat a vlastně nějaká jednoduchost, minimalismus, i třeba ve firemních procesech, schopnost poslechnout si 5 lidí a z toho vydestilovat nějakou jednoduchou myšlenku, tak to je podle mě můj hlavní talent. Super. Minimalismus, jednoduchost a vysvětlovat ty věci tak, aby jim každý rozuměl. No. A ještě teďka na závěr bych tě poprosila, co bys poradil lidem, kteří chtějí podnikat nebo už mají to podnikání. Podnikat? Co je to hlavní? Podnikat? První věc, pokud chcete podnikat, podnikejte. Jo, jako, my máme tendenci jako lidi dělat takzvaný overthinking, že nad vším moc přemýšlíme a zvažujeme moc rizika a pak tu věc neuděláme. Takže za mě někde je potřeba se rozeběhnout a skočit a v tom letu člověk zjistí, že letí do toho bazénu a že spadne do té studené vody a už s tím nic neudělá. Takže to je pro mě to, že jako já jsem mnohokrát třeba nejdřív něco prodal a pak jsem ten produkt musel vytvořit, nebo nejdřív jsem začal podnikat a pak jsem přemýšlel, co budu dělat, nebo jsem si koupil letenky do New Yorku a teďka zjišťuju, co tam budu dělat a tak dále. Takže já sám sebe jsem vždycky házel do té vody. No. Prostě začal jsem a on to člověk nedokáže dopředu naplánovat. Ani ten New York nedokáže dopředu naplánovat, ale ve chvíli, když už mám letenky, tak pravděpodobně budu muset něco dělat. Takže super. Začněte a tolik nad tím nepřemýšlejte. Super. Petře, já ti děkuju za tvůj čas a za rozhovor. Divákům taky děkuju za sledování a určitě se dívejte i na další rozhovory, které pro vás chystáme tady na YouTube kanále. Mějte se hezky. Mějte se, ahoj.